asi bychom mohli sestavit takový jednoduchý žebříček těch vítězů a poražených. Tak kdybychom to vzali od těch vítězů, tak myslím si, že mezi ně jednoznačně patří logistika zaměřená na e-commerce. Tam je to určitě intuitivní ten obrovský boom těch online prodejů, které dokázaly do značné míry nahradit ty kamenné prodejny uzavřené od jara letošního roku a který pořád pokračuje. Tak přineslo zvýšenou poptávku po distribučních centrech. Když se něco rozváží, musí se to někde skladovat na té mezicestě a potom dál doručovat do prodejen nebo do výdejen nebo přímo do domácností. To bude určitě jedna třída. Druhá třída aktiv jsou retail parky. To znamená trochu opak v tomto. To znamená kamenné prodejny, ale zvenku přístupné, nabízející základní zboží a tím pádem ty, které nepodléhaly těm vládním restrikcím. Tedy ty retail parky především na okrajích menších měst, tak těm se vedlo dobře, protože jenom malé procento z těch výměry pronajímané, tak muselo zůstat uzavřené. Většinou jsou to prodejny potravin, drogistické zboží, krmivo pro domácí mazlíčky a tak dál. Poptávka tam byla stálá, ta určitě neopadla. A jak jsem říkal, ty restrikce na ně nedopadly, takže těm se vedlo také velmi dobře. Někde uprostřed toho žebříčku bych viděl kancelářské plochy, protože na jednu stranu určitě nad nimi začal viset ten otazník home office a co bude dále. Ale na druhou stranu, co zatím mám zprávy nebo informace z toho trhu kancelářských ploch, tak neukazuje se, že by třeba velcí nájemci, velké firmy, které si najímají kancelářské plochy, že by odříkali ty kontrakty. Ani není vidět nějaký výrazný tlak na pokles cen pro nájmu. Pozorujeme, že ty společnosti platí ty nájmy velcí majitelé komerčních nemovitostí v kancelářském segmentu, tak neříkají, že by tam ty faktury nebyly proplácené. Takže řekl bych, že spíš nad těmi kancelářemi visí nějaké výzvy do budoucna, ale pokud jde o ten rok 2020 a začátek letošního roku, tak se tam žádná krize nekoná. A na tom spodním konci toho žebříčku, tak určitě bychom tam zařadili všechny provozovatele ubytovacích služeb v čele s hotely, pro které samozřejmě ten dopad byl naprosto drtivý v loňském roce. Možná by se do toho, když bych se trošku vrátil k těm rezidenčním nemovitostem, samozřejmě dali zařadit i provozovatele krátkodobého pronájmu v Praze, Airbnb, to bylo něco přidruženého. A pak samozřejmě shopping centra, která byla zasažená, protože tamto procento těch obchodů, které museli zavřít, nenabízely to nezbytné zboží, tak je vyšší a ta shopping centra tím trpěla. Nicméně z hlediska jejich cash flow, tak je to kompenzováno těmi vládními programy.